to nikdy nechápe, tak aspoň jsem to pochopila. Když vás to jako nepřijde vtipný, tak pochopení už je u mě jako úspěch. To je velmi humor, ne? Jo, od srdce. Takže teď mám teda mikrofon. A co tě bude? Já si tleskám prostě, musím tleskat ty minuty a teď předpokladem a jsme tady. Společný hovor, kdyby pan Elvis ještě žil, tak člověk z toho byl píčo.